Ahoj, vítejte na knižním banketu. Tohle to je třetí video roku 2022. Dnes je právě 22.2. a tak jsem se rozhodla, že vám něco řeknu o třech komiksech. Dobře, možná těch komiksů potom ve výsledku bude víc. Tenhle ten díl zase bude slepený z více nahrávek, protože tu mám nějaké kousky z knihovny, které je potřeba vrátit značka brzy. Nejdřív ale začnu knížkou, kterou jsem sice našla v sekci komiksů. Ovšem, ona vlastně tak úplně komiks není. Je to Poctivý špion od Johna Hendrixe. Jedná se o příběh Dietricha Bonhoeffera a plán, jak zabít Hitlera. Tahle ta knížka, říkám, není komiks, je to spíš jako bohatě ilustrovaná, graficky strašně zajímavá knížka z kategorie populárně naučných pro mládež. Řeknu to takhle, je perfektní, je fakt skvělá. A to tím, že jako velmi zajímavým polopatickým způsobem vysvětluje, co se dělo v Německu při nástupu Hitlera. Samozřejmě zabývá se i dětstvím toho Dietricha Bonhoeffera. Dětstvím, dospíváním, jeho cestě k víře a dalšími věcmi. Ale zároveň prostě tím, že je to v kontrastu vždycky s tím, co se aktuálně dělo v Německu, s tím, co dělal Hitler a lidi kolem něj, tak prostě ten kontrast je na tom znát. Ta knížka vlastně je i skvělá tím, že vždycky ty části, které se týkají Dietricha, tak je kreslená takovou touhletou jakoby zelenou mentolovou barvou a ty části, které se týkají Hitlera, tak jsou rudé. Takže prostě vidíte i na té kresbě, na těch ilustracích, jakým způsobem se ty dvě linky prostě občas střetnou. A je to strašně silný příběh, protože to je vlastně člověk, který miloval Boha, miloval všechny lidi a byť to byl vlastně luteránský kněz, tak jeho postoj k Židům nebyl nijak negativní a vlastně on se ve Spojených státech setkal se segregací černochů a prostě když se potom v Německu začalo mluvit o židovské otázce, tak prostě tenhle ten člověk věděl, že je něco špatně. No a co proti tomu dělal a jak skončil, tak o tom je tahle ta knížka. Zejména pokud máte nějakou možnost edukovat mládež, tak prostě tohleto jim ukažte, půjčte, pořiďte aspoň z té knihovny. Fakt to stojí za zmínku, za prolistování, za přečtení. Není to komiks, který přečtete za odpoledne. Je to naučná literatura, kterou přečtete za delší odpoledne, ale já jsem z ní byla fakt jako hodně, hodně nadšená. Dále se svezeme na vlně Mariko Tamakiové. Mám tady Harley Quinn, utrženou ze řetězu, což je vlastně knížka tady ze série jakoby remasterovaných různých superhrdinek do teenage verze. Já už jsem tady z téhleté Young Adult grafické romány, ano, DC. Já už jsem tady z téhleté série vlastně četla Kočičí ženu a Meru. To byly ty dvě první, ty byly svým způsobem hrozně zajímavý. Ale bohužel musím říct, že Harley Quinn mě nezaujala. Jde o to, že jasně, jsme zvyklí na určitý kánon prostě toho, že Harley Quinn udělal Joker. V tomhletom případě už je Harley vlastně tak trochu šáhla sama o sobě. A ten Joker, s tím Jokerem se vlastně potkává na střední škole, kde nějakým způsobem on po ní něco chce a pak se ukáže, že je to velký podraz. Zajímavým způsobem se tam objevuje Ivy, která má svoji komunitní zahradu. Tohle to je jako super. Ale jako takový prostě mám pocit, že příběh Harley a Jokera na střední škole nefunguje. A musím teda podotknout, že v tomhle případě Steve, ať už se to vyslovuje jakkoliv, naprosto fantasticky pracuje s barvou. Není tady žádný údaj o coloringu, takže předpokládám, že je to všechno dílo tohohle jednoho autora. A po grafické stránce je teda Harley Quinn fakt vymazlenou young adult záležitostí. Zároveň, co je možná trošičku takový trend v současnosti LGBT, a tohle prostě nemá být primárně LGBT komiks, teda nemyslím si to. Každopádně je tam znázorněna komunita queer lidí, drag queens, jako nic proti, fakt, to je super. I tohle jsou podmínky, které pomohly formovat, řekněme třeba aspoň kostým Harley, ale občas už mám pocit, že té queer tematiky je možná trochu moc a že se prostě používá jenom proto, že teď je to zrovna trendy. V tomhle konkrétním příběhu to jo, má to smysl, ale
prostě, když to vezmu dál, tak další kniha, taktéž scénář Mariko Tamakiové, je Laura Deanová mě už zase nechala a to je prostě komiks, který je queer sám o sobě. Prostě je jako queer komiks vytvořený. Takže zatímco Harley ta jenom zobrazuje queer situaci, řekněme v normálním nějakém příběhu, tak Laura Deanová je prostě o toxických vztazích, které jsou zrovna prostě v queer komunitě. Tohle bylo taky zajímavý, ale nějakým způsobem stejně z té knížky nejsem jakože totálně odvařená. Nebylo to špatný, to vůbec ne, a jsem ráda, že jsem si tu knížku přečetla, ale možná i tím, že prostě už jsem mimo tuhletu věkovou kategorii a prostě toxický vztah poznám na první dobrou, si myslím teda, tak jsem prostě od začátku věděla jako do prkínka ta holka, co s ní dělá, proč se s ní nerozejde, no a té hlavní hrdince Freddy, to trvá vlastně celou tuhletu knihu, než pochopí, co je Laura Deanová zač a jaký styl chování by k ní měla zaujmout. Jedná se tedy nejenom o příběh tady téhleté tmavovlasé dívky Freddy, ale i právě jejich vztahů kamarádek, přátel dalších z queer komunity. To vše opět na střední škole. Ta knížka získala strašnou spoustu komiksových cen, včetně prostě různých komiksů pro náctileté, cenu Willa Eisnera za nejlepší scénář, kresbu a tak dále, takže pokud jste v rámci cílovky, tedy Young Adult a náctiletí, případně queer, tak si myslím, že Laura Deanová se vám bude hrozně moc líbit. Nám starším pokročilejším už asi tak moc nedá, ale pořád je to takový jako milý počtení. Takže pokud bych měla srovnávat nesrovnatelné, tak ze dvou komiksů Mariko Tamakiové v současné chvíli upřednostním Lauru. A dalším komiksem, o kterém chci dneska mluvit, je Sidonie, což je autorský komiks dvou českých autorek Terezy Srbové a Petry Josefíny Stybicové. Jedná se o takový hodně zestručnilý životopis Sidonie Nádherné, což byla česká šlechtična, která měla na svou dobu takový poměrně volnomyšlenkářský přístup k životu, řekněme, a potom teda velké problémy za druhé světové války. Abych pravdu řekla, tak mě tento komiks zaujal prostě spíš tím, že mě nalákal si o Sidonii Nádherné přečíst něco dalšího, protože kniha samotná mě příliš nezaujala. Ty zkratky jsou tam poměrně dost velké, takže prostě chvílemi jsem tak prostě jenom četla, ono se tam něco dělo a dobrý. A ani ta kresba samotná mě až tak moc nebavila. Já mám prostě ráda, když obličeje všech postav vypadají stejně na všech záběrech, abych tak řekla. No, takže Sidonii jsem dala celé krásné 3 hvězdy. Nebyl to úplně ztracený čas, ale prostě jediné, k čemu byla tahle kniha pro mě dobrá, tak bylo to, že vím zase něco dalšího o této úžasné dámě, respektive, že si o ní chci zjistit něco dalšího, něco víc. A na závěr tohoto komiksového dílu si dáme ještě 2 knížky. První z nich je Brloch. Autorkou je Katia Ketu, což je autorka Námětu, a Jan Anderson jako ten, kdo to kreslí. A musím říct, že tento komiks jsem si vybrala z toho důvodu, že jsem na něj četla víceméně negativní recenzi. A tak jsem to chtěla probnout. Jo, negativní doporučení, jestli se to tak dá nazvat, je očividně taky doporučení, protože ano, souhlasím, ani mně se tenhle komiks nelíbil. Jo, je to velmi zvláštní příběh muže, který žije v takovém brlohu, což je víceméně rozpadající se dům. A tak nějak tušíme, že jeho máma je buď to těsně po smrti, nebo těsně před smrtí. Děje se tam něco strašně divného. Pak se tam nahání podobně se smrťákem a pak je z toho jeden takový velký zmatek. Pokud jste četli knihy Katy Ketu, tak zhruba asi tušíte, do čeho jdete, protože no, je to hororový, je to přemýšlivý. Kresba se k tomu celkem hodí. Kresba není to, co by mě na tom nebavilo, ale jako celek z toho prostě necítím až takový poselství, který bych asi z toho cítit měla. Takže prolog za mě nemůžu říct, že zklamání, protože jsem do toho fakt jako šla bez jakéhokoliv očekávání.
ale ano, přikláním se k tomu, že tenhle komiks jsem ve svém životě nepotřebovala. No a na závěr úplný, zároveň si tím udělám takovou, řekněme, takový můstek k příštímu dílu komiksovému, tak jsou Paper Girls. Je to první kniha. Tohleto je strašně pro mě zajímavá věc. Má to takový trošku Stranger Things vibe. Je to o partě dívek v 80. letech, který rozváží noviny. A teďka se jim stane taková divná věc, že se vlastně dostanou do potyčky mezi nadpřirozenými bytostmi mimozemšťany a vlastně nikdo neví moc, o co tam jde. Je to takový zvláštní zmatek a je v tom cestování časem. Jedna z nich se potká se svým starším já, víceméně v současnosti. No prostě je to mazec. A mně se to strašně líbilo, strašně se těším na pokračování. Scénáristou je Brian K. Vaughan a to je prostě tak jako víceméně záruka kvality. Kresba Cliffa Chianga, asi jsem od něj žádný jiný komik zatím neviděla, nečetla, ale musím říct, že se mi fakt líbil. Ty postavy od sebe poznám, vypadají tak, jak mají, mladší a starší varianty té stejné dívky, tak jako jsou dobře rozeznatelné, takže za mě fakt super věc a hrozně se těším na pokračování. No a proč jsem říkala, že si tím dělám oslý můstek? V příštím díle komiksovém bych se ráda věnovala vysloveně sériím. Mám tady totiž Sunstone, jojo, série od Štěpana Šejče, všechny tři díly. A mám tady Proti přírodě, dva díly. Zároveň jsem se pustila do sedmých Pokémonů, pokračování Spy Family. A taky po více než roce pokračuju v sérii Negima, takže jo, příští díl bude o sériích, o pokračováních a bude tam konečně i zase nějaká manga. Možná přidám něco dalšího, uvidíme kdy a jak. Každopádně nezapomeňte na like a odběr, dejte mi dolů do komentáře tipy na vaše oblíbené komiksy, případně neoblíbené komiksy, jak vidíte, tak vlastně i negativní recenze mě občas může upoutat. A budu se těšit u dalšího dílu, jo. Tohle je knižní banket, takže na knižním banketu. Ahoj.